Bože, drahoušku, vypadni. Dobře, odcházím tedy. Ale nejdřív přípitek na Emily. Vždycky družička, nikdy nevěsta. Pověz, drahá, je možné zlomit srdce, které už netluče? Puste mě na něj, ne, netržte mě! Počkejte, musíme se řídit její zákony. On je pořád ještě živý. Přesně tak. Dlouho už nebude. Ne. Máš pravdu, teď je váš. Ne! Čerstvé maso! Ach, Viktore, myslela jsem, že tě už neuvidím. Počkej! Něco jsem slíbil. Svůj slib si dodržel. Dal jsi mi svobodu? A teď ji dám zase já tobě. Oh.